Takže dobré ráno. Dnes začal ve Varšavě summit iniciativy Trojmoří. Je to seskupení 13 zemí střední a východní Evropy, kterého je lídrem Polsko. Česká republika je také členem a tato iniciativa by měla napomoct spolupráci ekonomické a vojenské v tomto regionu. Další věcí, která se objevila, tak Rusko přišlo s iniciativou příměří přes svátky, ukončení války. Samozřejmě je to ze zcela zištných důvodů, protože bude mít v Moskvě spoustu oficiálních hostů a obávají se toho, aby nedošlo ze strany Ukrajiny k nějakému narušení tohoto pro ně velmi důležitého svátku. Takže počítáme, že to prostě bude 3 dny, se nebude střílet, aspoň teda doufám, a potom to znova se rozjedou, takže nemá to žádný válný význam. Takže budeme čekat, co se bude dít dál, jak s tím příměřím, tak i v té iniciativě Polské republiky a ostatních středoevropských států.